já mám třeba, nevím, open lobby už třeba, nevím, mega dlouho, piča. X lát nula prostě. No, tak ty nemáš kill ve friendech, ty nula. Nemám, no, na to odstraním, jo, všechno. Ty piča mám docela smetánku, vole, takhle netka na začátku. Tady jenom není do píči. Nemá teďka někde vycházet druhá série Squid Game? Nevím, dneska vychází třetí série Outer Banks. Takže mi řekni, že se na to koukáš. Jo, halo. Ty píč, to dostala ten nejlepší seriál. Buzna. Prostě dosáhl, bys dostal 5k ze sabu, vole, tak bys na Twitchi musel mít, vole, kolik? Minimálně 2,5k, vole, ne nejvíc. A raketu, no. A tady podle mě někdo je někde, ano, někde. Ale to tady s dronem, vole. Ale tady jsem barák. Já vidím. Tady Lurka je kripl, za tím barákem je tam další, jo? A, tady. Aha, a další. Nemůžu ti pomoct, jo, jsem na hit. Aha, mě počalo dva pro mě, no? Taky možnost? Pičo byl, tak kdybys viděl, jak jsem pistolnul tyhle Virginy, kámo. Metka skurvená do píče. 50 white, jo, zabil další, kámo. Ale mám je boba, šéfí, boba. A boba jsou, vole, bym... Halo, ty kurva, můžeš to... ...splití mec, všechny mec splití. Já jsem mám ty kokota. Spletuj! Cože budeš mi dávat po 50, ticho! Neruž mistra. Pojď na ně, ty seš kokot. Když ty takhle po večer hraješ sám, ty ve valo beze mě, to má jo. Střílá večer. Ok, no tak ho namrnu. Já jsem si zrobit play. Za tebou! Tamo. Kamo. Máš pade, vole, víc mě nedám. Ty čuráku. Co ho nabídaj, se má nabitý, jo. 90? 70. Full box! Nemám matra. Dead. Zdrá do píči. Nula. Kurva, můžeš mě říct, jak nejsem... Okej. Okay. Jo! Ty piče, ale kamo, kdo jsi viděl ty v tom Anvilu, co dostal za... Víš, jak dělal fok... Jo, ta, víš, jak to, no. Tady tahle taktika s tím kladivem. Jaká? Tady tohle, jak takhle když neschodí a skočíš. No. Tady jsem tam skočil do boxu. A jsem myslel, že to proletím a jsem skočil dvou do boxu, tak jsem mrdnul tím kladivem, vole, a oba jsem je zabil. Tak proč máš, že se musíš schovat, vole? Já se tady schovám ten boxu. Já to musím hrát takticky, ale. Jako jedno duo odešlo a druhý tady zůstalo, nebo co se stalo? Kamu, co to je, píčo tady? No, okay. Kamo, nemáš něco na dálku, píčo, mám tady zasranýho... Retarda pičo na kopci. OČO! To jako bylo 10 sekund? Když jsem nabil jeden zásobník. Tak to jdi do píči legit. To jdi do píči, kámo. To je mega funny. Si mega užívám, kámo.
jsou. Vůbec tady nemluv na mistra, ty píčo, kámo. Mistr to, co tady robí, ale to je extrém. Bože, mistře, kurva! To mě odkryl úplně. To nikde, vole. Ty píčo, já jsem tak nac, kámo. Zlatá, tam. To mám všechno, píčo, nemám matro. Kámo. A prdelo jak retardovi do píči denně matro. To za C5? To nezajímá. Kurva, ty to prostě editneš, vole, tam bude kuta. Ty kurva, ty tady dáme, ježiš, já jsem tak nadzvěl, ten do píči, to je insane, holy shit, bro. To je hodně v pořádku jsem, no. Jako jsem dal 3, 2, 1, V2, vole. Ale to jsou malý věci, to bych neřešil asi. Radši jdu řešit to, že tomu hodně kurá, když skočím na hlavu, vole. Víš, já jsem tak jinde, kámo. No 72? Jo. Já to jenom dožeru. Už dojedeš. Že ještě vole 10 lidí píčo. Aha. Já jsem kurva kurva. Jako mám 12 killů, viď? Takže bych se chtěl chlubit, vole, ale jsem... AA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 
To jsi nedostal hlavu, ne? To je mega fano. No, teď to říkáš... Mr. to jde dojec. Podíval jsem se na hápka, vole, abych se hodil splash a než jsem vole z toho vědomil, jak jsem vybol, píče, no. Ty čuráku, jak to? To jo, vole. Skurba. Jak hráhovi tobě, vole. Ty pičo, rovnou kladivo, vole, a tady mám všechno. Tributi, ty kurva, dělej. Jako mám buglou za kameru, vole. Tak se bude pokračovat v týhle stack hře. Dobrý, tím jste se dnes, vole. Back to the action. Co děláš, ty kundo? Boj. Kurva, to je misie k tým, vole. Ne. Pardon. Já jedu si po kladivem, je tady před mnou boku. Kde? Jde přede mnou. Ty vole, jsi to sorry. Dobrý, skákej do píči! Tak Buza mě tady podkopává. Jako na někde mrtvej, vole. Ha, 30 dá, vole. Prosím, jednej jsou proti důl, vole. To je kladivová, prosím. To je duo, Violeta. To je kladivová. Ale k čemu kladivová, když jsou tady do píči? To by si matroval, ty kokotelský, když na to žádný nemáš, vole. Ožralo. Ježiši, to je ožralý duo. To je incident ten týpek, který mu jsem nechal jedno, že jo? Epakon! To říkám, ty kokote, vole.
NECO! Mě vypadl zvuk, pičo. Mě vypadl zvuk na sekundu. Já nemám nic nabitýho. Proč jsi dole, kámo? Máš dízka, pičo. Kámo, co děláš, ty pičo, jsi tak hrozně špatný. Ne, nemám to nabitý! Já, yeah, ty piče, tam mohla dopadnout špatně, vole. Tak, koko.